lata zadowolony, wiesz? O tym, mamy, jestem tak stary, wiesz? Nie chcę trzymać tam szaleć się głową, wiesz? No i to...
qui est la carte. La carte est la 10. Мы не сходили, там было совсем не то похоже. Сходили.
Нет, я на фотографии работаю. С тобой? Да. V knihovně benediktinského kláštera v Hradě Brna byl nalezen.
práci nebo práci? Všichni jsou už méně stejno, Buenos días, já už taky jdu. Ostaňme se jasno někdo muziku, co se hraje v méně stejno. Kde je ten kůň, co měl mě nést, vláte města prachem cest, dělá, že se o to nedýchá, asi už šel do Mexika. Kde je ta holka, co měl se hrát, už tu na rohu měla stát, s tebou na svět krásným v nosíku, už se asi nosí někde v Mexiku. Všichni jsou už v Mexiku, Buenos días, já už taky jdu, poslechnu si aspoň pěknou muziku.
Yeah.